to sakra je zas. Nechci to. Jo, tak takhle, no tak jo, no dobře, jasný. Je, můžu chytat a odstřelovat. Jsem nevěděl. Sračka. Že tak. O, kurva. To je fakt skvělý, prostě neustále někdo za váma, před váma. No, díky robote. Já jsem přišel podívat, co se děje. Střílej. Stupidita! Ups. Tak jdeme, robote. Už tak, jo, to bliká to světlo. Jdu. Klid. Dobrý. Uh-oh. Ježiši Kriste, co to je zas? Ach jo, to je už nespr... As... Už... Bla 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 bla. A kde ten robot? Počkej, vážně, kde je ten robot? Dobrý, já se prostě seknu o nějakou skur... ...trubku. Já to prostě nechytím, já to prostě ne... Myslím, že dnes, pro dnešek tu asi skončím s natáčením, protože mě ta hra už zase neuvěřitelně sere. Kdo to ví, kdy vymyslel takový stupidní pravidlo pro nejvyšší obtížnost?
Třeba, kde se tam vzal takový zasraně dlouhý schodiště? Nechápu to, nechápu to. Omega, že by? Kde je ten robot jako? Robot dorobotoval. Jasný, jasný, víc jich být nemůže, že? Skvělý. Ty vole, já se netrefil. Je to konec? Není. Kurva. Hele další. To je podezřelý nějaký. To je nějaký moc podezřelý. Staří cargo transport zničený, že jo? No, to jsem nechtěl, děkuji. Za tebou. Ksichte, za tebou. Je mi to jasný. Co to kurva je? Au. Ne, do hajzlu. Jo, blbé. Zhoř. Děkuji. Tak jo, dobře, tak to bychom měli za sebou. To byl asi boss.
byl asi boss, no. Ječi, a jakož se mi chce příklad, tak to byl asi pravda. Jede vláček, motoráček, kolik vozů má? 3. A jedeme! Tudududum! Uhu! Hello and welcome to the Black Mesa! Welcome to the Black Mesa Transit System. It's 8:00 AM. Your name is Gordon Freeman. Hello and welcome to the Black Mesa Transit System. Hello, Marine? If you're hearing this, listen to me. You must get the artifact to Delta Labs by using the Phobos experimental teleporter near your position. I have the information from Dr. Cloud, and the only way to end this is to bring that teleporter online and transfer to Delta. The artifact can be destroyed by taking it or... All clear. Jasně. Jasně. Systém online. No to vám jediný věřím. Hello and welcome. Tak, pardon. Hello, Mr. Freeman. Looks like you're running late. Zase? To je nějak čím dál tím víc, sakra. To je podezřelý. Baf. Oh my god! To jsem nechtěl. Já jsem to nestihl vytáhnout, abych ho zabil. Ups. Pardon. Tak teď jsem ready. To je všechno, ne? Možná ještě tady někdo? Aha, to je okružníta. Tak jo, no. Tak jdem do toho zase. Go, go, go! Tebe se neleknu. Teď nevím, jestli tady nebo tím vítám. Oh shit. Oh shit. Zkusím ten výtah. Až budete umírat ve skutečnosti, tak uděláte. A nebo Co z toho hrabe? Oh my god. Open that shit, bitch.